tak dává panu Kusovi Baláši přechází do rohu modrého. Tomáš Novotný, pojďte ho přivítat, Brno! Opět se půjde o zápas superváhy 91+. Takže pohledná ho se nám představí Tomáš Novotný, který bude zápasy na bojovat proti druhému borci, který zprve dáme pánové Milan Hláč! Milan Hláč, domácí borec. A ten se samozřejmě představí červené rohu. Máme, Milanka. Musím teda říct, že Tomáš Novotný je chlapisko, ale ještě, že sledujeme box, což vůbec nic neznamená. Pod červený Milan Hlaváč, pro modrém Tomáš Novotný, box 91 plus 3x3 minuty. Tenhle zápas jsem se těšil. Je tu i výškový rozdíl docela. První kolo, dámy a pánové. Tak jdeme do první kola. Tomáš Novotný má výhodu výškovou. Což každopádně nemusí ještě nutně nic znamenat. Tak, musím říct, že jsem teda neslyšel, jak jsem. Tomáš Novotný asi bude mít sílu. Milan Hlaváč tlačí. Tomáš Novotný rozjíždí kombinaci úderu. Milan Hlaváč v rohu modrém se musí na to tělo dostat. Má na výhodu v tom, že Tomáš Novotný má ty ruce dlouhé. Dobrý úder. Milan Hlaváč tu dynamiku má. A když už se do toho úderu dostane, tak jde vidět, že to Tomášem Novotným zajbe. Tak uvidíme. Je to teda, musím, já sám se dívím tomu, jak obrovský Tomáš Novotný je. Nahání hruzu. Je to zápas trochu David a Goliáš. Každopádně já si myslím, že měl má co předvíst. Tak a hezký spodek. Tomáš Novotný tamto sílu má. Já si myslím, že tenhle zápas může zase rozhodnout. Ano, fyzická připravenost, protože sám nevím, jestli Tomáš Novotný dokáže všechny tři kola je to takhle naplno. Ale to stejný Milan. Vrou červeném. Tomáš Novotný, roh modrý. Váha 91 kol. Tak, Milan se trošičku dostává do problému. A máme tu počítání. A je to konec. Bohužel.
Milan Hlavač nedokázal udržet tempo Tomáše Novotného a sám nevěří, překvapený, že vyhrál, nebo jeho reakce, nečekal jsem takovouto reakci. A ty údery procházely, ta výšková převaha a bohužel i silová, takže ale ty kombinace se vyměňovaly. A já poprosím, aby ho rozhodci přišli za pár rozhodčím. A ten vyšle order. Dámy a pánové, vítězem tohoto fajtu, vrhu Modrém se stává Tomáš Novotný. Tak už teď vidím trošičku radostného tváře.